No a tady tato muzika, která si říká Pramének, tak přijela na Slovenského ostrohu, navazuje na tradici našeho pramenku, který už jsme rozpustili do světa, který hrál už možná 15 roků spolu. Takže dneska mladý pramenek a oni soutěží v kategorii 1. Moc toho ještě za sebou nemají, protože se dají vlastně dohromady. Už nám to zahráli loni, to byl takový první pokus, možná úplně první vystoupení. A tentokrát už mají trošku ten repertoár postavený jinak, hrají bezvadně, no sami šikovní kluci, děvčice. A musím ještě vám prozradit takovou nepříjemnou novinu. Nepříjemnou, tak možná na koho se podíváte, každý umí zpívat, každý umí hrát, každý by mohl být primář, ale přece jenom občin to bývá jeden. No a ten primář, když si zlomí prst, tak je celkem průšvih, že? Že Honzo, ukáž? Takže Honza, žádný prim, ale tam, kde si jenom co by zpěvák, protože ruka v kipsu, nedělní záležitost, nebo když se to stalo v sobotu, ale já věřím, že ostatní kamarádi ho zaskočí a dneska bude primovat Radovan Siman. Tady ten je. Ostatní všichni mu pomůžou. Soubor vede náš pan učitel Radim Havlíček, takže předvedou vám dneska svůj soutěžní program. Pochopíte, je trošku pozměněné podobě. Ale já myslím, že to bude všechno bez vad. Takže už se těšíme a muziko do toho. Thank you.
mezinárodní sestava. Primár, ty jsi z Ostrohu? Ne. Kam? Z Konovic. Ty jsi z kam? Zdrožte jenom jsi. Velmi co? No a ještě si vybereme někoho. Tady. Čelízku škodu Miriam, ty jsi odkud? Ze Zarazic. A kam chodíš do hudební? Do Hodonína. Tak jenom abyste si udělali představu, jak je potom složité tu muziku dát dohromady a tolerovat vlastně. Tím jsem chtěl také poděkovat do rodičům, že jsou ochotní jít do bez v nedělu, v sobotu, ve svátek a tak dále, aby se tam něco bylo. Nekonečná práce. Tak, děkuji.